Dobrý večer, takže hnedka na úvod vás asi trochu zklamem. Na plakátu psali, že jsme cestovatelé, ale v podstatě jsme jenom dva obyčejní lidi, kterým největší radost udělá, když můžou sednout do auta a vyrazit někam do světa. A svoje fotky s nějakýma krátkýma komentama a příběhama sdílíme na facebookových stránkách po vlastní ose. V roce 2013 jsme vyrazili na nejsevernější bod Evropy, na Nordkap. 2014 Balkán, Turecko a Gruzie. V roce 2015 do Střední Asie. A loni jsme poprvé vyrazili do Afriky, měli jsme Maroko, Západní Sahara až na obratní kraka. Co se týče cestování, máme s Luďou úkoly rozdělené. Milča ráda fotí, převážně plánuje cestu, zařizuje víza, dokumentuje, stará se o finance. Luďa celou dobu řídí a stará se o pitný režim, hlavně teda o ten svůj. A co si o to myslí Brian nebo ostatní? Kamarádi si myslí, že je to hloupost jezdit do Asie. Rodiče, že je to asi nebezpečný. Naši fanoušci na Facebooku mají pocit, že jsme milionáři. Šéfové asi, že se nám nechce makat. My bychom rádi objevovali svět. No, my v podstatě jenom jedem, řídíme, kempujeme a pijeme pivo asi. Než jsme vyjeli na naši první pořádnou cestu, tak jsme všude jen slyšeli, jak je D1 hrozná silnice v katastrofálním stavu. Ale pak jsme poznali v Tádžikistánu, když byl sesuv půdy, zničil 3 kilometry silnice jejich, tak D1 dobrý. A v Moldavsku a v Kazachstánu ještě nemají ani pořádně vyasfaltováno. Celkově ta trasa někdy zajímavá, ta doprava. V Kyrgyzstánu jsme s autem spadli do kanálu. Viděli jsme benzínu v jurtě. Do auta se toho dá naložit mnohem víc, než si tady umíme představit. A byli jsme i tady v Albánii, což je kousek odseď a taky dopravní chaos docela na pochybách. Obecně si lidi hodně myslí, že aby člověk mohl cestovat, musí znát spoustu cizích jazyků. Výhoda to je, ale ne podmínka. Bude video teďka krátký. S těmi jazykama na tom nejsme prostě nejlíp. Na to, aby člověk mohl cestovat, nemusí být zrovna boháč. No, teď nevím. Prostě na spoustu věcech se dá ušetřit. My například nikdy nespíme v hotelech. No, spíme ve stanu v přírodě. A někdy jsou tyhle noci pod širým nebem to nejlepší, co zažijeme. No, někdy je to ale horší, když nechytneme takový pěkný kemp, jak bychom si přáli. Občas spíme hnedka vedle auta, na parkovišti, na zemi. Jednou jsme si postavili večer stan, až ráno jsme zjistili, že jsme na smeťáku. A ve Švédsku jsme zase spali hnedka vedle kruhového objezdu a celou noc kolem nás jezdili auta. No, ale od místních právě nám hodně nabízeli nocleh. Nejčastěji to bylo v Gruzii, v Turecku, v Kyrgyzstánu, v Tádžikistánu. Tady to je zrovna v automechaniku, který jsme spali, že nám nabízel, že nám opravoval auto. Někdy to byl zase policaj, který nás zastavil při dopravní kontrole. Tenkrát i nějaký, no, další. Na cestě se toho dá zažít strašně moc. Autem jsme dojeli k Číně. Koupat se pod vodopády v Bosně. Pokecali jsme se sobama. Procházet se údolím lásky v Turecku. U ledovce jsme byli. Jezdit na koni v Gruzii. Jsme byli rychlejší. Překročit severní polární kruh. Dojet z Čech až na Saharu. Bát nebo nebát se výšek. Nahodit oblek před vstupem do mešity v Kyrgyzstánu. Spatřit loď o dost větší než dům. Zahrát si piškvorky při snídani v Estonsku. Pak ovečky počítat v Gruzii, na Kavkazu. Sedět na plošině Praikistolen v Norsku. Spatřit bájnou horu Ararat. Svačit ve výšce 3333 metrů nad mořem. Několikrát plout přes kanál La Manche. Prozkoumávat jeskyně na pobřeží v Portugalsku. A potkávat skvělý lidi. A nakonec právě tyhle setkání s těma lidma jsou úplně to nejlepší na tom cestování. Mnohdy nám nejen ubytování, ale nabízeli i jídlo. Spoustu. Nejčastější dárek byl asi meloun. 2 dny jsme bydleli v Tádžikistánu u jedné rodiny.
Potom jedna rodina Uzbeků nám uvařila tradiční uzbecký plov, což je takový maso z rýží, který se jí ve střední Asii. A tady ty dva pánové v Turecku nás vozili po horách jejich offroadovým autem, nabídli nám čaj. A... Tady ti dva pánové mě zase pozvali na chleba, na jogurt, seděli jsme spolu na dece a povídali si o rozdělení jazyků v Evropě a ve střední Asii. Oni třeba věděli, že čeština a slovenština je podobná. No, v Kosovu jsme tenkrát dostali taky ajran zadarmo, kvůli tomu, že jsme Češi. A v Gruzii jsme dostali strašně velkou flašku vína. Tady to je horší, když dostaneme něco, co vůbec nechceme jíst, ani nic lidí to nechce. Ačkoliv je Kyrgyzstán muslimská země, tak k takovému správnému kyrgyzskému pikniku neodmyslitelně patří vodka. No, to i v Kazachstánu to platí a asi ve více místech. A asi před 2,5 lety jsme kempovali nedaleko hranic Sýrie. Už tenkrát to tam nebyla ta situace nejlepší v té Sýrii. Ale i tehdy nás místní překvapili, když jsme přijeli pozdě v noci a postavili si na jejich pozemku stan, tak nás přišli přivítat a k snídani nám donesli tady ty palačinky. Na závěr můžeme říct, že... Někdy i ta nejhorší cesta může být nakonec správná. A že na ty nejhorší zážitky, že se nakonec vzpomíná i dobře. A svět zdaleka není tak zlý, jak se může na první pohled zdát. Děkujeme za pozornost. Děkujeme.